to, co mě opravdu úplně nejvíc nadchlo za poslední rok, a to je tady tento úžasný přístroj Ioniq Mist, který nastal nezbytnou součástí mý kabelky, mýho osobního kitu, pracovního kitu. Bez něho neudělám už ani krok. Přes den výborná hydratace pleti, osvěží make-up, fixuje make-up, má antibakteriální účinky. Takže nevím, co k tomu ještě dodat. Je to opravdu zázrak v malém přístroji. Ještě bych se zmínila taky docela důležitá, úžasná věc, že si sem můžete nalívat jakýkoliv oblíbený produkt máte, jakoukoliv fixační vodičku máte rádi, nebo hydratační, cokoliv, všechno akceptuje. Já si myslím, že toto je opravdu nádherná mlha, která vás osvěží, dezinfikuje, hydratuje. Co víc chtít?